Já si myslím, že dneska to bylo z naší strany jeden z nejpovedenějších velkových zápasů. Nám se to moc nedaří výsledkově, ale dneska opravdu povedený výkon, důležitý začátek zápasu, když jsme chtěli hrát aktivně, šance jsme si vytvářeli, sice byli jsme takový šťastný, ale pochvala a poděkování celým mančaftu. Odmakaných 60 minut a myslím, že zasloužili jsme vyhrát. Já to dneska vezmu po pořadě, nám první třetinu zasnély nohy, bohužel zase si myslím vložený pondělí, který nám trošku uškodilo, protože do tempa jsme se dostali až v půlce zápasu. Tam si myslím, že se z naší strany trošku lámal chleba, kdy jsme měli velký tlak a za stavu 1-1 jsme měli spoustu šancí, nedali jsme. Bohužel zase nás dneska zradili disciplína a individuální chyby. Z toho padly de facto všechny góly až na ten palet. Za to boli nebereme.